Zde se narodil, prožil své dětství a mládí, ale sem se již nikdy nevrátí student Antonín Blaha. Byl od malička hodný její synek. Pracovitý, pilný doma i ve škole. Vždy nenáviděl násilí a bezpráví a válka ho naučila bojovat proti ním všemi svými silami. Projevil se jako nebojácný vlastenec již tehdy, když do své slohové práce napsal: Těžko nese náš národ okupaci. Němci nám zavírají naše vlastence, kteří trpí a umírají v koncentračních táborech. Je krásné za vlast umírat. Spolupracoval se skupinou soudruhů, kteří opatřovali zprávy pro ilegální tiskoviny a letáky. Kurýrem úkolů zaslaných ze Sovětského svazu, které vezl do Vídně. Rozšiřoval letáky, pomáhal zhromažďovat zbraně pro odboj, nezalekl se žádného nebezpečí. Skupina však byla vyzrazena a část soudruhů zatčena. Vidíš ruce, které zestárly. Představuješ si, jak naposledy hladili chlapcovu hlavu. Maminko, odpusť. Není co odpouštět. Vždy věděla, že její syn koná to nejlepší. Pak přišel osudný den, poslední chlapcová cesta z domova do školy. Odvezli jej přímo ze školní lavice obchodní akademie na gestapo, pak do vězení v Uherském Hradišti a do Kaunicových kolejí. Podstupuje 5 měsíců těžkých útrap. Výslech, mučení, výslech, mučení. Je statečný, nezrazuje žádného ze svých kamarádů. Je označen jako zahraniční špion a odvezen do koncentračního tábora Osvětim. Krátké době přichází strohý telegram. 28. září 1942 zemřel Antonín Blaha. Podepsán velitel tábora. Vidíš ty oči, jak prosí? Nezapomeňte na mého chlapce. Byl přece tak mladý. Bylo mu teprve 18. Nezapomeneme. Antonín Blaha byl za své hrdinství vyznamenán in memoriam válečným křížem. Nezapomeneme na něho ani na mnohé jiné. Pro jejich památku a nám stálou připomínku byla v jeho rodišti Starém Městě k 30. výročí osvobození naší republiky sovětskou armádou otevřena síň bojových tradic.
nezapomeneme, protože oni se svými životy zasloužili o naši svobodu. Nezapomeneme, protože jejich jména psala dějiny. Nikdy nezapomeneme, protože jejich smrt položila základ pro mírový a šťastný život nás všech. Ten, kdo zemřel za vlast, není nikdy zapomenut.